No tak to šmrdlejčím, vždycky to bude. Říkám, stejně se to ještě bude dělat, to není na čisto, jo, takže... Jasně. Já si udělám to kafe a přijdu ti pomoct, jo? Co ty, ty housky asi už nebudeš, vej? S čím jsou? Se svýma už jsou hosky. Třeba.
A to dáš. Thank you.